Vy to máte taky? Oh, šéfe! Už pár týdnů jsem ho neviděl. Ale hele, promluvte s jeho učitelkou jogy. Rád vás zavedu do zany. Oh, moc krát děkuju, toho si vážím víc, než si dovedete. Vy jste nahý. Jo, no jasný, jsme přece klub nudistů. Jo, v Zootropoli může být kdokoliv, kýmkoliv. Tihle chtějí být naháči. Nanga je na druhé straně jezírka rozkoši. Je. Necítíš se z toho trošičku nesvá? Jestli jo, tak to klidně můžem zabalit. Ani za nic. Páni, tam má kuráž. Jo, některý savci říkají, že nudismus je divnej. Ale víte, co přijde divný mně? Šaty na zvířatech. A jsme tu. Jak vidíte, Nanga je slonice, takže si bude jistě všechno pamatovat. Hej, Nango, tady ti dva se chtějí zeptat na Evžena Vidru. Na koho? Evžena Vidru. Chodil k tobě na jogu asi 6 let. Na žádnýho bobra si nevzpomínám. Není to bobr, ale vidra. Chodil jsem vždycky ve středu, vzpomínáš? Ne. Nosil zelenou pletenou vestu a manžestráky. A tlustou kašmírovou kravatu. Jo, a měl na ní vindzorský uzel. Utaženej. Vzpomínáš, Nango? Ne. Společně jsme ho vyprovázeli k tomu jeho velkýmu bílýmu autáku. Potřeboval už servis, vynechával mu 3. válec. Vzpomínáš, Nango? Ne. A na poznávací značku byste si náhodou nevzpomněl? Jo, jasně. Bylo to 2 9 THD 03. 03, páni, to jsou cenné informace, díky. Já vám říkal, že Nanga má paměť jak ocelovou past. Kéž bych i já měl paměť jako slon. Já se bavil jak nikdy. Děkovat mi nemusíš. Třesk, plesk, namydlenej blesk.